Ahoj děti! Strana označená H1 je zakončena pátým cvičením a toto cvičení zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení. Výborně, pustíme se do porovnání řešení. Jaké bylo zadání pátého cvičení? Říkej, přečti a dej do oválu. Přečetli jste to dohromady? Do oválu. Výborně. Tak řeknu, co je na tomhle obrázku. Je tam husa. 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 První slabika. Hu. To je tady. Tady jsou dva hadi, hadi, ha. Tak a tady je hokejka, ale je i spukem, takže dohromady to tvoří náčiní, kterým se hraje hokej. Takže hokejka nebo hokej, hokejka, hokej, oboje to začíná na ho. A tady jsou hodiny, hodiny, ho. Tak, to je moje řešení. Ještě ho porovnám s řešením tady. Husa hu, hadí ha, hokej ho, hodiny ho. Výborně. Tak, a teďka slibovaná interaktivní cvičení. Poslouchejte. Hází. Kolega řekl slovo, rozdělte si ho na slabiky a Úvodní slabiku řekněte a zvedněte pastelku. Rámečku, barvy, rámečku, kde je to, ta slabika. Říkal hází, jo? Há. Nota. Nota. No. Dudy. Dudy. Du. Tobogán. To To. Káva. Káva. Ká. Racek. Hmm. Racek ra. Jelen. Jelen je. Výborně. To by vám šlo přidáme ještě tohle. Tady budeme skládat. Takže sami si řekněte slovo, rozdělte na slabiky a diktujte mi úvodní slabiku, první slabiku po písmenech. Složili jsme slabiku h jako hadi. Poslouchám. Husa. Hu Hokej ho. Ho jako hodiny. Tak a teďka pamatujete? Mhm, někdo ano. Cena. C. Dlouhé, krátké? raketa ra. A teďka jsem dobře neslyšel, jestli i nebo i. Aha. Šípy, ší. Kuře, ku. Výborně. Takže jsme si tímto cvičením procvičili první slabiky slov.